Budeme si konkrétně muset skočit... What the fuck? OK, tak já ani nepotřebuju raketu. Co se to děje? Dámy a pánové, tady Kuňas, vítám vás u posledního dílu naší Let's Play série ze Subnautiky. Ještě než se budete ptát, bude ještě Subnautika, tak ano, samozřejmě bude. Bude v takovém tom formátu, jako byla kdysi dřív, to znamená, budeme se koukat na updaty, občas si ukážeme nějakou zajímavost, nějakou srandu, ale skončí víceméně jenom tady ta naše Let's Play série, kterou jsme, řekněme, dohráli od A až do Z. Takže, co nám chybí? Nám chybí už jenom postavit si raketu a odplout. To znamená, Roztomilku tady necháme, protože přece jenom Roztomilky se zbavovat nebudeme. Jenom si tady s ní pohrajeme, pohladíme ji, tak necháme ji tady, my si jenom skočíme na svoji domovskou planetu a pak se hned zase vrátíme sem. Tak, půjdeme do Cyclopse. Proč do Cyclopse? Protože ho sakra budeme potřebovat na stavbu rakety. Tak. Nakopneme to. Tak, máme střední mod, to znamená jedeme. Já máme 93% energie, což by nám mělo úplně stačit. Tak, teď nastává zlomový okamžik, kdy tady někde má být Ghost Leviathan, já ho zatím nevidím, ale... Dáme si tichý mod. Tady. Tak, což teda budeme plout. Opravdu pomaličku, už ho tamhle vidím. Ale na druhou stranu opravdu bezpečně. Se tam teda schovává za ty moment. Dívám se na něj takhle kamerou. Tak. Můžeme koukat, jestli nikde nenarazíme. Tak vypadá to, že s tím je to v pohodě. Hold teda svítíme jako... jako včelka, ale... Leviatana jsme... nenalákali, to znamená, kameru zruším. Tak. Excessive noise, no. To nám nějak už nevadí. Tak. Tohle jsme, můžeme plout normální rychlostí. A zapneme si opět skinner, protože tady ho budeme potřebovat. V tom Deep Grand Reef, tam... Hold... Budeme se z toho muset nějak vymotat, no, na rovinu. Tak na můj vkus je to teda... už tady bourám. Na můj vkus je to teda tady moc úzký. Tady doufujeme, že ten krabskvit nám nezruší energii. Já myslím, že na Cyclopse by neměl. A už se tady otáčím. Ajaj, nepřátelé. A zapneme si generátor štítu. Který teda strašně moc seje energii, což jsem poznal na vlastní kůži. Tamhle je výstup nahoru, ale to, tím se nevejdem. Takže musíme najít jiný. Musíme trošku níž. A tady bychom měli vyplout úplně v pohodě. Tak. A tamhle je Ghost Leviathan. Já ho vidím na skenu. To je dobrý ten sken. Co mi líbí. Tak. A vypluli jsme, teď nám chybí už jenom se otočit za naším lifepodem. A plout právě tam. Sken už si myslím, že můžeme vypnout. Každopádně já mám... Tamhle mám pocit směrem. Že jsem si vyhodil... Moment, koukneme se do kamery a to je vejš. Tady někde jsem si vyhodil... Víš, takhle... Sakra, drhnu. Skoro. No abych to dořekl, tak tamhle, už to vidím. Vyhodil jsem si tu malinkou... mobilní lodinici, teda to stavítko takový na... lodě. Hodil jsem si ho schválně tam do hloubky.
Proč? No to už asi tušíte, protože v dnešním díle budeme stavět Neptuna, tak aby, no, přece jenom ten Neptun, on vás to ani nenechá postavit někde, a kdyby spadnul třeba na zem, tak, každopádně musíme tudy takhle zprava. Tady už by to mělo být v pohodě, tady už se to svažuje dolů a tady už je taky tam mobilní loděnice, to znamená vplujeme trošku víc pod ní. Tak a tady necháme Cyclopse. A teď se dostáváme k té otázce, proč jsem si vlastně toho Cyclopse bral. Proč jsem si, vypneme motor. Proč jsem si ty věci víceméně jenom nevzal sebou do, tady do inventáře a nešel jsem stavět. Úplně jednoduše, já myslím, že by se mi to všechno ani do inventáře nevyšlo, takže bych musel navíc krát. Každopádně tady je několik skříněk, do kterých já jsem si už předem nafarmil, vykráftil a tady přerozdělil všechno, co na Neptuna budeme potřebovat, to znamená v dnešním díle vynecháme jakýkoliv farmení. Tak a první věc, co teda budeme potřebovat, je taková ta podložka, ta platforma, takže na to by mělo být tohle. Měly by na to být teda 4 olova, 2 titánové ingoty a počítačový čip, takže podíváme se na to. Tak, startovací plošina Neptuna, paráda. Tohle přesně chceme postavit. Tak, mezi tím, co se nám teda plošina staví, já myslím, že nemusíme čekat, až to dopadne do vody. Možná se na to můžeme podívat ze spodu, já jsem to ze spodu nikdy neviděl. Opatrně na gasopory, dělá to teda pěkný stín. Takže zvuk to dělá úplně stejný. Tak, teď na druhou věc, já teda doufám, že jsem si to rozdělil podle toho, jak jdou po sobě, to znamená první byla podložka, druhý by měl být teda jakýsi nějaký ten základ. Tak, všechno na to máme, to znamená nosná konstrukce, což je vlastně to rameno, po kterým potom půjdeme, po kterým prostě chodí kosmonauti, což my taky budeme za chvíli. A rovnou to má i výtah a slouží to i jako takový držák té rakety, takže to máme, to znamená, skočíme si zase dolů do Cyclopse pro další suroviny. Nemusíme koukat, jak se to staví, ono to není extra záživný, prostě se to jenom postaví, no jako co na tom. Tak, další věc, to by měly být ty zadní motory, respektive ty zadní trysky. Takže ty si samozřejmě taky postavíme, budeme muset postavit všechno, jinak prostě a jednoduše neodletíme. Mimochodem, kdo neviděl minulý díl, tak tu zbraň jsme deaktivovali, vyléčili jsme, nebo respektive než jsme se vylíhli jsme leviatany, potom jsme se pomocí nich vyléčili, potom jsme deaktivovali tu zbraň a teď už stavíme raketu. Tak, zážihové trysky se nám staví, mimochodem můžeme se v klidu podívat i pod Neptuna. Pádně, já myslím, že to není potřeba, už jsme to proskoumali dost v jiném videu, sakra gasopod. Tady, které je. No, další věc, co potřebujeme, tak je taková ta střední část, tam je, myslím, ten fúzní reaktor, nebo jak se to jmenuje. Tak, na to potřebujeme krystalickou síru, oceloplastový ingot a 4x kyanit. Tak, trysky jsou postavené, vidíte, že už se z nich trošku kouří. Ne, jestli je dobře nebo špatně, jsou asi připravený ke startu. Tak, Neptunovy palivové nádrže. Nemáte potřebné přísady, sakra, chybí mi dva jontový powercely, na což jsem úplně zapomněl. To je jeden z důvodů, proč si sem bereme Cyclopse, protože já v tom ty powercely mám. Dáme tam ty obyčejní. Tak, teď se nám staví teda ta střední část, jak říkám, s tím fúzním reaktorem, jsou tam myslím nějaký sklady, nebo nevím, jestli to je úplně tahle část. Podle toho, kam míří ten
tady ten výtah, jo, to je ono, to znamená, tamhle je vstup do rakety, bychom se už mohli podívat, tam jsou potom ty sklady s věcma, co si můžeme vzít sebou a tak dál. To znamená, nám chybí už jenom postavit tu horní, tu řídící část, který vlastně nakonec budeme. To jsem nechtěl. Tak a to bych měl mít tady. Ne, tak ještě o jeden. Tak. Koukám, že ta není moc náročná na výrobu. Jo, já už bych šel nahoru, každopádně musíme to nejprve zadat postavit. Sakra, generátor štítu Cyclopse, to je ta druhá věc, proč jsme sem Cyclopse brali. Já jsem viděl, že na to nakonec zapomenu. Takže musíme ještě ze Cyclopse vyndat ten štít, který jsme teda použili k tomu, aby jsme se dostali nahoru. Ten štít se vyndává tady vzadu, v těch modulech. Takže tady. Ten štít budeme potřebovat, když budeme prolétávat atmosférou a potom možná i na orbitě proti šutrům a tak dále. Takže tak. A měli bychom jít všechno, to znamená, tady to postavíme a raketa Neptun by konečně měla být hotová a my konečně opustíme tuhle planetu, kterou všichni nazývají planetou 4546b, ale já ji nazývám prokletou planetou. Neptune 1 rocket online. Pane, to byl tak krásný zvuk a ještě krásnější. Suzy Q nám řekla, že Neptun je připraven. To znamená, tak nemusíme přivolávat, je tady dole, jdeme s ním nahoru. Nahoru si můžeme prohlížet auroru, ostrovy si bohužel prohlížet nemůžeme, protože jsou zahaleny v mlze. Tak. Tady nic, to znamená, můžeme dovnitř. Tak, jak to tady funguje, to znamená, tady uvidíme ten náš reaktor, nebo nějaký generátor, Bůh ví, co to je, myslím, že reaktor. Každopádně, tohle je naše kapitánská židle, ve který vzletíme, teď nám to píše, raketa není připravena, protože my musíme zapnout určitý moduly. Máme tady moduly, to znamená, začneme ze spodu. Jinak všechno tady necháme tak, jak je. Poletíme. Co se děje? No nějak nakřivo. Co se děje? No. Nechme to být, každopádně chtěl jsem říct, že všechno tady necháme tak, jak je, necháme tamhle podvodníka u lifepodu, necháme tady vodochoda ze základnou dole, necháme Cyclopse tady a hlavní, co je nakonec, necháme u báze Roztomilku, protože sakra, my se Subnautikou nekončíme, my si jenom oskočíme na naši romovskou planetu a potom se hned zase vrátíme. Takže dámy a pánové, ty dveře se asi zavřou sami, takže zapneme modul pomocné energetické jednotky. Auxiliary power unit online. Zapneme hydraulický systém. Pressurizing hydraulics. Já už jsem myslel, že samozřejmě se dopijeme. Přece neodletíme žíznivý. Tak a zapneme komunikační systém, a budeme moct komunikovat. Tak. Communications systems array active. Tak, to jsou tři moduly, které jsou dole, tři jsou nahoře. Tak, to znamená, první modul je spustit primární CPU. Znamená, spustíme systém, spustíme počítač. Následně tady časová kapsle, tu zatím necháme jako poslední a dáme aktivovat systém
pro podporu života, to znamená, udrží nás to nějakým způsobem naživu, aspoň doufám. Life support systems online. Tak, a chybí nám už jen časová kapsle, to znamená, ještě si budeme muset skočit ven z naší rakety Neptun. Budeme si konkrétně muset skočit... What the fuck? OK, tak já ani nepotřebuju raketu. Co se to děje? Halo, Houston. Já pořád stoupám. Sakra, a teď jsem kde? Tak to bylo zajímavý, naštěstí jsem dopadl tak nějak... Kde mám raketu? Kde mám Neptuna? Mě zmizel Neptun! Co se to právě stalo? Tam něco bliká. Rád bych... Dobře, Neptun tamhle dopadá. Dopad 6000 metrů tamhle tím směrem. Což já myslím, že je hluboko daleko ve voidu, takže tam se nedostaneme. No nezbývá nám, než si postavit novou raketu, dámy a pánové, takže jak můžeme vidět, máme aktivovaných 5 modulů ze 6 a chybí nám už jen jeden časová kapsle. Do něj já už jsem se teda rozhodl, že... Nebo rozhodl jsem se už ze začátku, že do ní dám roztomilku. A napíšu tady zprávu. Ještě jsem si tady vyfotil takovýhle hezký obrázek. Tak. A zpráva bude následující. Tak a tohle je zpráva, kterou bych rád teda předal někomu. Doufám, že se to k někomu dostane. To znamená, prosím tě, postarej se o ní. Prosím, postarej se mi o ní, protože já už nemůžu. Je velmi hravá a moc si to s ní užiješ. Já jsem jí říkal Boženka, ale můžeš jí pojmenovat, jak jen budeš chtít. Nebude jí to vadit. Díky, Koňas. Tak dámy a pánové, tohle je naše časová kapsle, to znamená... I když je to taková fejková Boženka, ta naše je tam dole, ale to nikdo nemusí vědět. Tak. Start rakety. Dámy a pánové, já myslím, že tuhle sérii ze Subnautiky můžeme ukončit. Myslím, že jsme udělali toho hodně, neudělali jsme teda úplně všechno, ale myslím, že je čas to ukončit. Ready to launch on your command, Captain. Launch in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Time capsule jettison. Caution. Approaching orbital debris field. Orbital debris field clear. Performing gravity turn maneuver. Confirm destination coordinates. Nearest interstellar phase gate. Engaging ion boosters in 3, 2, 1.
What is a wave without the ocean? A beginning without an end. They are different, but they go together. Now you go among the stars, and I fall among the sand. We are different, but we go together. Tak dámy a pánové, ještě jednou vám děkuju za to, že jste sledovali celou tuhle sérii. Speciálně děkuju těm, kteří sledovali od dílu 1 až sem. Moc vám děkuju. No, a loučím se s váma. Takže mějte se hezky a nazdar.